Zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u mého prvního videa. Jsem to já, Extra, a vítám vás u hry Outlast. Jak jste si mohli všimnout, tak už jsem tu hru začal, ovšem začni znova. Takže vlastně to, pro ty, kteří neví, co to je, no tak podle mě to všichni budou vědět, ale jen tak jako pro blbočky. Tohle to je o zpravodajci, no, který točí reportáž o opuštěném ústavu, kde se něco posralo, Bůh ví co. A my to tam samozřejmě, my jsme ten reportér a jdem to tam prověřit. Jo. Strašná prdel. A hlavně je úplně největší prdel tyhle to hrát v 8 večer. Není 8, bude 7 teprve, no, ale tak už je tma venku. Nejde to na nejvyšší textury, protože nevím proč, ale když zapnu vlastně ten bedlíkam, kterým to natáčím, tak se to začne kurevsky bugovat a nemám vůbec tušení, takže jsem musel snížit detaily. Doufám, že vám to nebude vadit a kde to vlastně jsme, no tak teď jdeme do toho ústavu. Není to? Se ještě omlouvám, já nevím, jestli to vůbec slyšíte, ta kontrola generál. Ale měli byste to slyšet, tak když to nebudete slyšet, tak příštím díle to napravíme. Takže jedeme do tohoto ústavu pro postižené duchem i tělem. A to nikoho stejně nezajímá, kam to jeden. Každopádně, první věc, co by nás měla zajímat je, to je za stanici 107,9. Tak, co pořešíme, co tu máme? Kamera. Co to sakra? Máme telekinezi? Doufám, že to nebude takhle v celý hře. Baterie a kamera. Naládujem. Sice nevím jak, když to ani neotevřel, to je jedno. Jo, tak kamera by šla. Jo, počkej. Jsem chtěl vidět to jméno. Se to nestihl přečíst, no prostě na tom lístečku je naše jméno, kdybyste chtěli, tak to zastavte a přečtěte, já jsem to nestihl. No, to už mě mrzí. Takže, jo. To je notes, jsou dokumenty, top je, obloje dvoje. Takže, co jsme to přijali? Za prvé, jak se to aktivuje, takže to je kamera a já nevím proč to má takový malou. Opět se omlouvám, takový začátečnický problémky. Nebo nechápu, proč se mi to. No, už je to lepší hnedka ta senzitivita. Takže máme kameru, to se takhle vypíná, to v pohodě. Night vision, výborně. Se to přibližuje, hergot. Tady není napsaný, jo, takhle, veď. No, dobrý. Jsme se s tím hnedka naučili. Co to tady máme? Jiné. Já nevím proč, ale prostě tyhle hry. Kurva. Proč si tam nechceš? No, konečně. Tyhle hry mám prostě pocit, že jsme nějaký vyšší, tyjo. To je prostě úplně vůber. Takový mega, tyjo. Mega kameraman. No to se mi asi zdá. Tak jo, můžeme otvírat. No výborně. Shiftem sprintujeme. Right mouse, stopníme kamery. Pardon. Jo. Ta kamera, když v rohu dole bliká ta kamera, tak to, pokud nevíte, co to znamená, tak to je jako, že si zapisujeme nějaký a blabla do notesu. To jsme si zapsali bla. Pro chci zastavit si to, že ano. My jsme tady od toho, aby jsme si to něco četli. My jsme od toho, aby jsme tady natočili super reportáž na tento ústav. Bohužel, já idiot, opět jsem si nastoupil jak do hovna natáčet. No tak to nevadí, tak řekněme přibližně, že točíme minutu. Celý je takový obrnění auta, no to je divné, jako kdyby se tady schylovalo nějaké gay party. Zkusíme teď. Jaká nejchytřejší věc, opuštěný ústav, tak co nás může napadnout? Musíme všechno točit, všechno filmovat, všechno, jsme. Halo.
Halo, halo, samozřejmě zavřeno, ty, co jsem čekal. Mi otevřou, dají mi rozhovor, ty a půjdu prdel, no jasně. Takže to nebude tak lehké. My jako úplný idioti. Tak, co bych vám k tomu řekl, no prostě je to taková... Někdo říká, že to je jedna z nejstrašidelnějších her. Podle mě to je blbost. Existují i strašidelnější. Akorát nevím proč to... Tak jo, tady to je úplně krutý, když se můžeme otočit, když běžíme. To je výklon, no to zvládáme. Tak, tu kabel, tu v okno, tak tam jdem. Jak se leze po žebříku? Vůbec nic neklikám, tak to je krutý. Prostě on leze, se rozběhne tu proti žebříku a on leze. To je dost dobrý. Space. To je taky dobrý. Kamera. Fakči, máme z baterie, máme 2 baterky. Tak to je dobrý. Nevím, proč mi tady furt neskakuje ta myška. Right. Opatrně. Můžeme spadnout? Nemůžeme. Takový swagger. To je úplně boží, jak můžete vidět to tělo prostě. Jdem do okna. Saving, vývojně. Já to jsem nečekal, že tak prostě budeme používat Night Vision. Night Vision. Tak jsem tady přišel jenom natočit to super porno, co jste mi slíbili. Nemyslíte si, že mě občíte? Já myslím, že se... Dobrý den. Já vím. Ach jo, jsem tuhle tu hru... Já jsem se lekl. Televize jsem se lekl, tak to jsem fakt tehdy, no. Co to je, co s tím dělám, ty? Já tady to... Fakt, otevř ty dveře. To je prostě jako, že se můžeme vyklonit, no tak to je... Se můžu muset ještě naučit. Víte, tohle, to taky něco děláme, tady to je všechno, tyjo. Mně to přijde jako, že se to dělá sám. Nemůžeme hypnout kompu? Night Vision? Ne. Asi no. Tak dobrý den, jsem přišel točit to porno. Co se to tady děje? To je nějaké orgie? Už to tady měl? Vem to. Výborně, jsme si to kradli. To mám anglicky, takže pokud si máte zájem si to vůbec přečíst, si to přečtíte, bla. Mě to vůbec nezajímá, já jsem tady od toho, abych natočil to porno. Ten porno rozhovor, co mi tady slíbili. A oni nic. No tak to mě teda pěkně nasrali, jako já si sem přijdu natočit porno rozhovor. A ono nic. Jump. Hej vole. Dělej. No brate. Ty fogo. Doufám, že tady nic nebude v šachtě. Tak to by mě úplně nejvíc nasrali. Halo. Ježišmarja. No Night Vision. Ty vole, oni už vás jdou tak brzo. Tak to jste mohli vidět našeho herce a naše porno, který bohužel... Ty vogo, já jsem si vůbec nevšiml, že můžeme vidět, jak dlouho natáčíme. Tamhle. Rej s tou kamerou, 3 minuty, tak to není moc dlouho teda. Night Vision. Ježišmarja. Ty vole. Tohle mi nedělajte. Odkud se tady... On spadl, no tak je. Nesklamal. Čekal jsem, že se udrží díl. No. Ty vogo. To bylo krutě, jak takhle tou rukou, bylo to skříň. Knihovna, oni už začali bez země. Točíte tady páč bez země? No tak to jste mě nasrali, pánové. To nevím, jestli vám budu dělat kameramana. Já vím, jako, že ten análek by tady mohl být, jo, tak jako vidím, že si to pěkně užíváš. Teda ale jako zklamal jsi mě.
Říkal jsem, že mi počkáte. Hoši, vy jste si zaplatili na 2 hodiny, tak tyjo, mám tady 4 minuty nahratýho porna. Tím to je jako nic moc, jo, ale... Night Vision nám žere baterku, ale samotná kamera ne. Viděli jste to? To byl normálně nějaký... už jsem se ho lekl ty úplně v odrazu. Jelikož my jsme skillerový kameraman v akci, tak jdem za ním samozřejmě. Haló. Haló. Proč se všichni za sebou zamykají, jo? Tady nenajde to Renčiny dveře. Nasrat. Zdrháme. Co to? Kurva, ne, prosím. Kurva, tohle jsem se nalek, já jsem to totiž očekával, viděl jsem pár trailerů, tak tady se není čeho bát. Pane bože. Vypadám, jako kdybych si právě vyhonil pořádně. Co toto? Nesvíť mi to baterko do ksichtu. Sakra. Ty vole. Je moje kamera? Idiote, já na to točím tady, mám reportáž, nebo... Ne, hobby. Já nejsem, ty vole, žádný ten novinář, já jsem ten, už mi to šlo. Já už vím, co se tady děje. Já jsem totiž... Teď se zvedne, tak to bude epický. Kameraman, co točí porno. V tomhletom Zaprákově. Dal nám kameru? Dobrý. Jsem se lekal, že by nám ji nedal. Je to něco jako mapa? Ne. Ty vole, ty musel mít krutý anál. Ty jsou všichni prošpikovaný, ty vole. Tady ten ty vole, tak tohle natáhli úplně nejvíc. Jste tady análně užívali. Co tady máme? Nějaký bloček si ho natočíme. Výborně. Co pak? Ty jsi si uhonil k smrti? No to chápu. No, abych se taky uhonil, kdybyste ho nechtěli dělat grupáč. Dobrý den. Ne, to ne, nechci. Co to tamhle sedí za pošupka? A tam jdem. Takže, moudro pro tuto hru. Tady jsou sami zamčený dveře, kurva, kam mám jako... Jo, tady jsou zamčený, dobrý. Tak jo, pokračujeme v tušení našeho Light Night. Toho. Jak se to jmenuje? To nic. To taky nic. Light Night porno. Kdybyste nevěděli, tak se koukněte určitě, tyjo, tady to najdete nějakým. Na mě skočí, já to vím. Ne? Tak se ukaž, fešáku. Face, on the bitch. Tam nejsou moc namakaný žebráci jedni. Čekal jsem ty, když jako se mnou chtěli točit to porno, jakože si nemůžu fakt profesionál kameramana. Takže... No tak jako v celku zajímavý pořad, jo. Tenhle pořad ještě neznám, to bude určitě nějaký zajímavý pořad, to bude. Jak jsem dostala periodu. Nebo menstruační období. Nějak tak se ten pořad bude určitě jmenovat, co? Je oblíbený pořad. A vůbec mu nevadí, že mu stojím před televizí. Aj, něco natočil. Jo, tak ještě pokračujeme. Dobrý, zapsali jsme si něco zajímavého. No tady to. No, obrody, tu jsem si přečet. Notisek tady. I'm inside. No, tak to je celko dobrý. Teď zajímavého, a to druhý bylo co? Broken Man and Dent Television. Jej, my jsme o tom napsali, tyjo. Broken. To je strašný, nebo milý. Milý. Jo, to určitě znamená milý. Milý muž se kouká na zničenou televizi. Je ten vypadá, jako kdyby jsem právě masky, ale nemá jak. Jo, to je smůla. To je smůla. Tamhle ten už ani neví, jestli maský. Tady všichni jsou takový, tyhle, teď nikam nevede. To jsem jako šel jen jako původová. Tyhle, tady mají mobil, si můžu zavolat pomoct. Hej, seru na to. To jsem jako šel jen, abych natočil televizi, ve který dávají porno. Left se zavírá, jo? Čus!
Já mám zájem. Tak to asi nebudou. Tady ten na mě skočí a to vím vlastně to. Ne? No to je v cojku. No. Fakt ne? A nebyl. Určitě na mě neskočí, to je jasný. O. To otlačit? Můžem. Se zatím v téhle hře nebyl nucený běhat. Ta hra mě teda moc nějak extra nenažavila. Jdu. Ty vole. Prostě s jednou věcí se bude to muset smířit. Každý... to je něco, je? Yes, já jsem věděl, že tu je co najdem. Každý... Reload? Všimni, tady taky se něco? To ne, už nemáme baterku. To tady určitě chcípnem. Jo, co jsem to chtěl? Jo, v Outlastu tady se prostě můžete smířit s tím, že tady budou každý druhé dveře zamčený, protože bitch. Protože proto, no to nemá, to tady běží. Pořič. Co to? Všechny počítače jsou craggy, jen tam na tom jednom běží spořič. Teď je zajímavý, že jako, to se mi asi zdá, já mám pocit, že jako baterky v tom, v kameře, mi nežere ani jako to, že prostě s ní takhle natáčíme, ale to, že s ní night vision. Ty vole. Jsem se ho lekl, že bych klekl. Open. Prostě to, já bych rád. Prostě to tě nenapadne. To vás prostě jako nenapadne, to si prostě říkáte, týpek, proběhl, zastavil se, nemůže otevřít dveře, co uděláme? To je jasný, že na něj budeme čumět jako prý idioti. Ježiš, já už to vidím, já v této hře tolikrát zemřu. Až baterie? Witness. Prosím se to že witness, co to znamená witness? Přečtem se nějaký deníky. Witness, no to nic, určitě nebude důležitýho, jinak když jsme si to se nepsali. Já si tady lezu z catchboardy a hledám baterie. Tak tohle musíme natočit. Tak originální. Zkoušel čistit záchody z druhé strany. Ty vole. Si tady nám teďka něco vyjebe. Já se leknu. Budu určitě tyhle. To se najzeš. To už je orgány. Tady ten stůl je anál. Tak, co to bylo? Baterie. Yes, máme 2 baterie. Já nejsem žádný rapper, já jsem jen instalatér. Kurňa, já tuhle hru beru nějak s klidem, já čekal jsem, že to bude horší. Fakt, že jo. Jako už jsem hrál spoustu hororovek, třeba Five Nights at Freddy, to bych mohl taky natočit. A prostě, já vůbec netuším. Nejduky. No. Určitě ten klíč bude mít ten palec. Tady někde. Haló. Zavřem. Zavři ty dvere. Ty vole, mrdni si má, že jo, tam to máš určitě slyší, že jo. Co to tady je? Nějaký texty. To je ten brec, co ty vole, ten se zlomil vás a pak se uhonil k smrti, protože tu ruku má taky pěkně spřelámanou, že ano. Já vůbec, jo, tak jako vůbec to nechápu. Tady ten příběh nějaký pojebaný. Můžeme jít sem. Jasně, že ne, tyjo, další zamčený dveře. To prostě ne... Outlast. Já bych to pojmenoval dům zavřených dveří. Tady není, tady nemožné. Tyhle, tak já už fakt nevím, kam mám jít. Ani nevím, jak ho natáčím. Tohle byl teda ne moc záživný let's play. No nic, tak já bych to asi ukončil na toaletách, že ano. Nic moc jsme se tu teda zatím nedozvěděli. Jen to, že jsme pornokameraman v této opuštěné domku, nebo blázinci, nebo jediný porno, co se nám podařilo natočit, je grupáč. Takže to byl asi konec.
Suma sumárum bychom mohli natáčet takových 20 minut. Si myslím. No a i když budeme ještě chvilku kousek, se tady to nebylo nic záživného, aspoň jednou bychom umřít mohli, že jo. Haló. Look at the chat. Look at the chat. You're fine. Thank you. Ty vole. Tak mi kurva vysvětlete, kam mám do řítě jít. Buď to jsem úplně blbej, nebo prostě nevím. Já se na to můžu vysrat, kurva. Tady jsou nějaké dveře, ještě jsem neprohledal. Samozřejmě, ty vole. Zamčený, výtah. Zamčený, tam to ani není. Ty vole, tak mi řekněte, kurva, do prdele, kam mám jít. Jo, chápu. Tady taky nic nejde. No, počkej, já tam potřeboval vlastně nějaký klíč. Nemáš ho tady? Neukrýváš ho přede mnou. Té dveře, zazděny. Tyhle dveře, zazděny. Tyhle dveře. To nic není? O, tady jsou cesta. To jsem si vůbec nevšiml. Tu. Vůbec. Motorka? No, výborně. Tak, tyjo, ještě, že jsme pokračovali v našem porno natáčení. Takže tyjo, buchy, co by se stalo, kdyby jsme nepokračovali. Našli bychom baterie. Tu je vyhoněný čupka. Vysílačka? Sází? Emi. Ach jo, tak mi třeba pojď prdel, tyjo. Co je to tam venku? Co tady zkoušíte? Nic, dobře. Tak teďka už jsem asi úplně fakt jako blbej. Pokud jste tohleto hráli a víte to a teď si už určitě říkáte, jo, ježiš, ten extra, to je úplně idiot, já jsem hnedka viděl, kam mám jít. No já to prostě nevím. Já jsem se úplně ztratil. Já vím, že tam jsou dveře, tam jsou dveře. A to ten Outlast na mě působí takovým divným, tím dojmem. Tady jsou všechny dveře zamčený. Podle mě jsme tady něco přehlídli určitě. Nějak si to nemůžu vysvětlit. Otevřte, to jsem opět já. Sice to úplně trapný, ale... Taky cukám. Tak mi kurva vysvětlete, kam mám... Jež já jsem imbecil. To prostě nedojde. Teď mě prostě nedošlo, že se tu dá vlastně krčit. Tady to taky zamčené. No ale to... Halo? Halo? Dobrý. Mně to vůbec nedošlo, že se to dá podvízat. To jsem ještě přehlídl určitě hodně takových věcí. Dobrý den. Co to tady máme? Klíč. Karta. Kradu. Hadu. Jo, tak... Jo. No, jasně. Jsem měl celou dobu sem, že jo. Jo, smějte se, že jo. Ty já jsem úplně idiot. Sami zamčený dveře, tak mi tyjo, to je asi jasný, že se tu ztratím, ne? Já za to můžu. To je tady, každý třetí dveře jsou zamčený. Tyva, vy tady to užíváte, co čumíte na menstruační období vaší televize, no tak to vám nezávidím. No, já jsem tady od toho, abych točil porno. Ty vole. Nech mě. Co to? On mě zabil? Jako fakt? Teď jsem dělal, co chtěli. No, první smrt, jo. Určitě si teď určitě říkáte, jo, už to je idiot. To by bylo přece úplně jednoduchý se skrz něj dostat. No tak to evidentně jednoduchý moc není. Protože já fakt, on si pomalu otevřu dveře. Takže já jsem se fakt nevěděl, co to po mně ta hra chce. Vůbec, ale tam ukazovali, já jsem to dělal, tak jako proč? Si nemyslel, tě mám točení, jo? Pan nic nedělám, hovno. Pojď. No tak. Ty dělám, kupni ho. No, konečně. Co ty už se svíš, co nemáš šanci. Si měl přece čekat, že když se utkáš s takovým borcem jako jsem já, že to hnedka chcípneš. Nepočítal s tím, idiot. QV.
To se mi nelíbí, jako kdyby tam někdo měl být. A tam to asi bude jako za celou hru. Neřeším, protože jsem už umřel, už se ničeho nebojím. No. Ale tak mě to fakt jako nedošlo úplně. Já už vím, kam jde ta karta. Nasrat, zase ty? Pojď sem. Tady vyběhl dvakrát, to je úplně kokot. Vidíte, já bych ho seřezal určitě. Hej, jako, fakt, otevřít, děkuji. Zavřít. No, proto. Daylight, truly. Ale. Co to tu máme? No nic, tak tady bychom to asi ukončili. Dostali jsme se opět kousek dál. Poprvé jsme umřeli. Nevím proč. Co jsem úplně idiot prostě. Takže... Teď se otevře? Vlastně zaleznu si do skříně, to je bezpečnost. Ne, nejsme srabi. Takže doufám, že se vám to líbilo. Dejte like, odběr, sdílejte a takový ty blbosti. A no tak to by bylo asi všechno. Tak zatím se mějte. Čau.